Takže, co vlastně říkám na začátku každého videa? Jak sakra dlouho jsem to neřekl, tak jsem trochu zapomněl. Každopádně, u té nostalgie letos zůstane. U té nostalgie dneska zůstaneme. A to, že tady mám velmi speciální hosta a moji old school fanoušci si ho na něho určitě vzpomenou. Za prvé, ty jsi ještě neměl žádné fanoušky, za druhé, já nejsou ničím speciální. A za třetí, já nemám furt ty fanoušky, takže... Dneska se... Nasmějeme, doufám. Jako, dívejte, jediné, co zůstalo stejné, a to, že napiču jako nastavení kamery. Asi 3 roky uběhly, nebo jak je to dlouho toho posledního videa, já už fakt nevím. No já bych řekl, že tak 2,5. To bylo 2,15, možná. Já si myslím, že 2,14. 2,14, 2,15 je to možné. Každopádně velikostní rozdíl zůstává, když si ještě sundá tu čepici, která mu trochu přidává. Tak je na tom furt stejně. Každopádně už bych se mohl dostat do té jádra věci, co vlastně budeme dělat. A to se ti nepovede. To se mě nikdy nepovede, tady s ním to nikdy nejde udržet téma, takže jsme v pohodě. Díky moc. Tomu říkám nový styl. Papankáče. Takže co máme v plánu? Tak máme v plánu, jelikož on studuje v němčině, v Rakousku. Jako prakticky studuje v němčině, no, ale v Rakousku. A tak jsme se rozhodli udělat tak trošku language challenge. A jelikož je v Rakousku, tak mám angličtinu úplně, tak má angličtinu úplně na píču. A my má jako ale brutálně. A já moje angličtina je vole my name is that and that and I'm 16 years old and tam končím, píče. And ano. Jo. Nevidět, že se do toho mixuje nějaký jiný hnusný jazyk, který fakt neznám a neumím. Zmrde. Tím pádem asi zjistíte, jak dobře jsem na tom s němčinou. Měl jsem ji na základce. Se mnou. S ním. Moc to pamatuje. Každopádně neumím. Umím tak jakože vážně základy. Jako fakt vážně základy. Jako maminka, tatínek, ahoj, dobrý den, nashledanou. Aspoň to si pamatuju já ze základky. Protože nás tam svinice nás tam učila, nezapomenu, co za pičovina nás tam učila. Svinice. Když jsi uměl... Však byla docela dobrá. No jako jediná z normálních učitelek, ale není učinu měla na piču. Doufám, že to nesleduje. Víš tak, učitelko, pardon. Já jsem tak dlouho na základce nebyl, takže když tak pohodě. Já jsem mu to už potkal. Přestaneme se zprávy pro naše bývalé učitelky a možná začneme konečně s videem. No Helzerová je píča. Ty vole, ale to furt potkávám. A každopádně, každopádně nemá internet určitě, takže v pohodě. O, to je pravda. Takže tasíme své telefony. Každopádně tady vidíte, jak dobře na tom je, prostě nedokáže slovíčka vymyslet ani sám. Takže mu musela to psat jeho kamarádka. Kamarádka. Tak jak to mám, popíš si to sám, já ti tady nebudu vytvářet vztahy. Kamarádka. Říkám. V němčině mají jedno slovíčko pro kamarádku a přítelkyni, to je celkem na píču. Jako ale bez prdele. Víš, jak to bylo na píču, když jsme se třeba bavili. A on mě říká, no já jsem byl prostě s kamošem včera, a já v hlavě, no. A to je ten, s kterým jsi, vole, nebo to je ten, s kterým nejsi, vole, nebo to je ten, s kterým jenom píkáš, nebo co to je zač? Tam nemůže, to je nepublikovatelné. Naše celé video. Takže půlka našeho videa, prosím, tady vám představuju, tady tento můj výrok právě představil půlku našeho videa. To může být, hej, i název toho videa může být nepublikovatelné. Takže asi rovnou, hej, už natáčíme 5 minut, ještě jsme neřekli ani jedno slovo, které... Dobře, takže já to zašel do pičeru, stejně pro něho zařejmě ty půjdu. Tak, začneme asi, protože on má vymyšlené pravděpodobně asi trošku lepší než já, ne. Uvidíme, no, takže začneme, začne on, jelikož jsi host, hosti vždycky začínají jako první, takže... Gaude. Kurva to začalo. Gaude, to je nějaké zvíře, ne? Ne, ale je to v dialektu, možná kdybych ti to řekl bez dialektu, tak bys to uhádl, ale to by bylo pak moc easy. S tím to budu mít asi trochu problém, bude trochu chtít nápovědy, je tak to... Dej. Tak já se budu ptát první, je to ani věc? Osoba. Ne, ani věc, no... Nevím, já bych to možná bral jako věc. Jako setkáváš se s tím každý den, jo? No, když jsi se mnou, tak každých 5 minut. Ne, já jsem prdel, jsem se nezeptáváš tady s tím to nikdy, ale dobře. Slušné vychování. Tak já ti to řeknu v hochdeutsch, jakože bez no, jasně, já vím, co je hochdeutsch. Špás. Hej, ale jestli to neuhádneš, vole. Počkej. Takže tady nakoupil koulí ty smrdě. To je vtip? No, jinak vtip. Ona je to spíš taková, jakože když se díváš na video, tak z toho máš co? Tak z toho nemáš vtip, ale máš z toho pocit. Chadosti. Štěstí. Sranda, ty debile. Jo, aha, jako takto. A tak to jsem skoro řekl. Skoro, tak to by ti takový... To si asi neuznám, no. Takže jako to je čtvrt bodík. Tady bude někde můj counter, jakože... No, tady budeme na čtvrt bodík, jo. On mi to s mrdcem, ale já vím, že bude tady. Já když řeknu, že bude tady, tak ne, on bude úplně na vrchu, ale tam ty nedosáhneš.
To jsem vytíral půl bodu, že? Tak dáme půl bod. Tak dáme půl bodík. Dáme půl bodík, jo. Začneme s něčím lehčím teďka u mě. A to je flút. Podla. Ne, ale má to hodně vzdálené s tím něco společného. Aha. Potom, co to přijde, nemáš podlahu. Povodeň. Já jsem ti napomenil hodně, ale... No, jak máš jeden bod, no dobře. To byl můj první a poslední bod. To bylo asi to nejjednodušší slovo, které jsem tam měl. To tak třeba, já bych ti řekl takový ochkacešvov, ale to už jenom mě slyšel dneska. Ochkacešvov. Ne, to nebude, ne, to jsem dneska slyšel to nebude. Ale jenom to řekněme, co to je. Ochkacešvov by měla být dialektu veverka, akorát se v tom hádáme, protože někteří po tím rozumí veverku a někteří něco úplně jiného. Jsem se teď dozvěděl, jak mi to napsala. Já jsem měl osobně za veverku a my jsme se to učili jako veverka. No, takže drevo kocůr, no prostě. Pinkln. Zase se s tím setkáváš běžně, nebo ne? Tak s tímto, jestli se nesetkáváš každý den, tak bys měl zajít doktorovi. Pulan v německé němčině. To je rakousky. V německé němčině je to pulan. A jak se to řekne spisovně, ti neřeknu ani já, ty vole. Takže setkávám se s tím běžně. Je to činnost. Je to činnost. Wenn du viel trinkst, musst du pinkeln gehen. Platit. Jak jsi přišel na platit? S tím se nevím! Já jsem clueless, ty vole. Ty jsem ti to řekl německy, co to znamená to dělat. Wenn du viel trinkst, musst du dann pinkeln gehen. Kolikrát? Když hodně piješ, musíš jít políkat, ty kreténe. Ty si jdeš tady napít a jdeš, vole, třeba do, já nevím, na zahradu políkat? Běžně. Močit. Mm-hmm. Hej, skoro jsem to... Cúlat. Skoro jsem to měl. Dáme bod nebo půl bod? Mám trošku asi ducha v počítači, nebo já nevím. Prostě když člověk začne hrát Eminem, to je u mě úplně normální. Pardon, ale to jsme čekali ani já. Já tady toho stává většinou hodně, jako hrajeme kulečník, kopu ho do prdele, klavuji mu vlasy, on mě spravuje čepice, takové, jako třeba teď jsem ho kopil do prdele, jako vy to nevidíte. Takže ty máš jeden bod dohromady. Já mám jeden bod dohromady, což jako v této hře jsem hodně na hovno. Já ještě víc. No ne, tak to by se, no pravda, jsem ti hodně napověděl. Let's do the second word. For my English friends, I can speak even English. Doesn't matter. Vyvedá v Deutsch reden für deine deutsche Freunde. Tak vidíte, že jsme na tom stejně, že jsme stejně postižení jako v jiné řeči. Napovím ti rovnou, že to patří k jednomu z mých koníčků, je to belt sander. Patří to k jednomu z mých koníčků. Hej, když si to tak vezmeš, tak belt je opasek. To vím. Sender by řekl, že je odesílatel. Akorát nebudeš odesílatel piča opasku, to je strašná píčovina. Ne, to neřeknu ani já, to jakože neříkám, že jsi. Je to jakože... A jestli mi řekneš, že jsi, vole, fakt jako ne, odesílatel. Píše to takto, jo. Kutění nebo něco takového, jak dělat nám. Do hobby se strefil. Něco se dřevem. Může být. S železem to je taky. Z kůži taky. Teoreticky moc asi ne, ale teoreticky... To můžeš použít prakticky na všechno, i iridium, ale moc s tím teda nepovede. Mě z toho vyplývá něco jako opískovávání. Ne. Je to ta činnost? Tady to slovo ne. Vrtačka? Ne. Ne, vrtačka je drill, já jsem kokot. To bude nějaký druh pily, ne? Ne, ale blíží se. Nějaká šupačka nebo něco takového, vole. Ne, pila to není, nic to neřeže. Je to nějaký druh nářadí? Máš správně. Bude nějaký druh nářadí, který používám já? Já myslím, že jo, asi ne moc často. To by jim musel, vole, nebo nějaká taková pokutina. Je to prostě jenom jeden, nebo jich může být třeba víc v sadě? Jako teoreticky jich může být víc v sadě, ale asi to moc nekoupíš jich víc v sadě. Takže obuváky koupíš v sadě, jim musáky koupíš v sadě. Ne, jakože toto se běžně... Vruty koupíš v sadě. Toto se běžně neprodává v sadě. Jo, to jsem chtěl slyšet. Ráčna. Ty máš v sadě, ne? Máš sadu, tak to musí no být nás nástavce. Jo, ale ráčnu to máš jenom jednu, že je to v sadě, no. Nekoupíš pičo sadu, vole, 20 ráčen. To ne, jako bylo by ti to, bylo by to docela na piču. Jako ty si představoval, že máš 20 ráčen, no prostě jeden nástavec. A jenom jeden nástavec, hej, to by bylo fuck useful. A jako dívej, může to být ruční, poradím ti používat, potřebuje to elektřinu. Sekačka, ne, sekačka to není. Je to v dílně, jako že sekačka, když se počítáš úplně do dílny. Ne, já jsem úplně vedle. Tak dobře, ještě ti, teď jakože ten bod strhávám, ale ještě tě chvilku podusím. A to...
send, je tam jakože sender, je tam od něčeho. Jako od písku. Písek je hrubý, co můžeš udělat s něčím hrubým? Šmirgl papír, taková ta píčovina na šmirgl papír, vole, jak s tím přijezdíš třebu, vole, takové kokotiny. Pásová bruska. Jste říkal, že je to fakt běžný nástroj, jako co používáš denně, nebo s čím se určitě setkává denně. No, tak teď máš ty. Jsme na tom stejně na hovno, každý má jeden bod. A já ti dám takové krásné, krásné slovíčko, švanc. Je to... Má to dva významy, můžeš uhodnout každý z těch dvou významů. Jo. Je to věc? Jako nebo činnost? No činnost to není určitě. Jako teoreticky je to asi věc, je to spíš část. Ještě jedno, jak to bylo? Švanc. Jako setkávám se s tím nějak často? No to bys teoreticky měl 24 hodin denně, 8 dní v týdnu, 7 dní v týdnu. Jedna, dva, tři. Ty nebyl, proč se nezeptáš, jestli je to součást třeba jako celku, jako je třeba tady těch tvojich kokotin, co tady máš, jo, tak... nebo píča součást mobilů. Je to nebo součást nebo elektroniky? Ne, na ní implantáty se nedělejte. Jako jedinou výhodu, kterou my oproti asi zbytku republiky s němčinou máme, že Rakousko je tady fakt kus, jakože kousek. No, takže... 5 minut pěšky, ty vole. No, takže se můžete docela jakože lehce, jakože se tady přenáší docela dost dialektu, přeneslo. Já jsem teď úplně na druhé straně Rakouska, jo, takže to je dialekt, který... Jo, však právě. ...který nerozumí. Přitom to je úplně normální, to šume spisovné slovo, ty vole. Jo? Součást něčeho. Je to součást nějakého velkého nebo malého celku? Může být i velkého, i malého. A i ta celková součást může být i velká, i malá. Ty vole, ti nám nějaký limit na ty otázky. Souvisí to s jedním slovíčkem, co už tady bylo víc, už to nemá ani slovo. Jo, toaletní papír. Kokot. Asi něco s močením, protože hádám, že s drevokocurem to nic společného mít nebude. No jako teoreticky to má společného něco i s drevokocurem. Zhatilo plán. Oba ty významy mají něco společného s drevokocurem. Mi zhatilo docela plány. To je ale pičovina, ty slova jsou taková pičovina, co mě on vybral. A to je úplně stejné se mnou, já vím, jaké to je. Společného s drevokocurem i s močením. Kurva, co to má společného? To zní blbě, ale... tak. Říkám, že to slovíčko má dva významy, takže ty můžeš uhodnout jedna z těch dvou významů. Mm-hmm. Můžu použít Google překlad. Ne, to zase ne. A ta součást toho celku je v obou dvou významech? Teoreticky jo. Kurva, to je na piču. No na piču to není zrovna. Jo, další otázka. Je to součást lidského těla? Jeden z těch dvou významů ano. Kurva, je to kokot? Jo, je to kokot. Ten druhý význam je ocas. Takže když vezmeš třeba takové psí tělo, jako mého Barneyho, tak ten má aj kokot, aj ocas. To má dvakrát, jo? Tento kombi. Jsem Rakousku dal maskota jako na záskok, ne? U nás v tom hotelu. Mm-hmm. A on si švanc řekne ocas prostě. A já jsem dělal jako že velká, ne? Maskot, protože tak tu obří hlavu jsem měl na hlavě, kurva, venku 50 stupňů. To zdávám, že jsem na Instagram. No, venku piču 50 stupňů, vole, a tam piču v mikině, vole, vlka. Pařně se tam jako kokota nějaké malé děcko se mnou je. Proč máš tak dlouhý ocas? A já v palici, vole, jsem si neuvědomil to, že ocas řekne i ocas a ne jako čura. No. A mě v palici napadlo, prostě mě tak počal tak velkou čura, ale mám ten kostým naopak, nebo co? Trošičku mi to zarazilo. Mám ten kostým když naopak. Když se tě třeba té děcko zeptá, vole, proč máš tak dlouhého čuráka? Já jsem se jenom malo pochcel směchy, vole, v kostýmu. A pak by věděl píš, co to je čurák. A pak by to bylo, a proč máte tak velkou skvrnu na kalotech? Musíte no, brát, jako, že já jsem perverzní prase a to si pamatuju už předchozí díl. Vlastně to ještě nebyl předchozí díl, to si pamatuju, to je ze zajímavosti. Taky možná ním natočíme, dneska se nám s tím nechtělo srát, ale rady zajímavosti, takže proto děláme to. Dneska, ale dneska dost času. A kurva. Dámy a pánové, musíte se trošku uspokojit s tím, že tohle prostě nebudou jenom language challenge, ale že tady prostě dozvíte spoustu pičovin, které jste nikdy vědět nechtěli. To je spíš takový napůl vlog, kde ano, hej, jako... dejte tam nesestříhané, to bude strašná prdel. Ale když to sestříháme, tak to bude ještě větší prdel. Střih. Ano, ale ne ten tvůj. Ten tvůj střih je takový trošičku. Tak asi jdeme na ty hardcore. Je to slovo, které hodně angličanů... Řekni to slovo, ty debile. Angličanů hodně irituje. Moist. Něco, ne, já ty možná nevím, bude vědět. Kurva, já ty nevím, jak se to řekne česky, jak se řekne česky noisy. Ne, já vím, že to není ono, ale když třeba natáčíš video a máš to znečištěné hlukem, nejsi takový, jak je třeba světelné znečištění a tak. Ne, to bylo noisy, nebo... Je to vlastnost. Znečišťovač. Je to, ty vlastnost. Znečišťovač.
Tak vole, jak řekneš znečištění ve vlastnosti, ty kreténe? Znečišťovatelnost. No znečištění je ta vlastnost. Je to znečištění? Není to znečištění, no, ale, ale znečištění je vlastnost, jakože. No, jasný, je to přídavné vlastně jméno. Mám třeba já? Můžeš to říct jako v takovém to death watch set, jo? Jakože má to, je to takový jako trochu dvojsmysl. Krámy? Ty vole, přídavné jméno. To je podstatné jméno, počas slovesou, podmět s přísudkem, vole, ale něco všecko. Víš se, tahle vlastnost přizazuje opačnému pohlaví. Já jsem teď chvilku po rozchodu, takže nemám na holky pěkné vzpomínky, vole, takže holka je většinou píča ta píča, co z tebe tahá prachy, vole, a nemůžeš nic dělat, takže, vole, holka je, vole, zákeřná. Nadržená, vole, prase. Tady to už typuješ, to už ti, to už, no, já, to už, to já, už ti. Takže, začátku, takže já bod, bod ti, bod, bod ti strhávám. Já už a... to nemám, mám bodu. Hej, já taky ne, já ale já myslím dva. No já mám jeden. Ty máš jeden, no tak asi já mám dva. Uvidí, hej, tady to teďka vidíte, my nezjistíme, kdo vyhraje. Každopádně, kdo vyhraje, rozhodnete vy v komentáři, kdo napíše, že měl lepší odpovědi, jo? Takže tam budou dva komentáře. Takže tam budou dva komentáře a jeden bude pro něho, jeden bude pro mě, já už to vidím. A to si to napíšeme sami dva. To napíšeme sami dva. To je moist, je mokrý, nebo vlhký spíš. Jsem říkal, že to spíš Death Watch set, než... Já končím. To jsi nečekal, co? Ale byl jsem dobře vybrané slovo. Já si jdu píča prohrabat v chatu, vole, já ti nevím. Takovou píčovinu, protože už jedeme ty hardcore. Tohle nebylo hardcore, to je docela... Tak tohle byl pro mě hardcore, jak prase. Mám ještě větší hardcore. Trepn. Uvěznit. Ne, trepn. Past. Něco z pastí? Ne. Nebo z uvěznit? Ne, ne. Trepn. Ne, trepn jo. Ale řekneš někdy ano? Ne, protože to neuhodneš. Jako setkávám se s tím nějak často? Čistě teoreticky ano. Autobus. Je to tak trochu, je to i tak trochu past, vztah. Teď jsi se ale hodně přiblížil, ale jako velice hodně. Takže je to mezilidský kontakt nějaký, nebo jakože... Ne, ne, ale něco s lidma to má společného. Takže je to nějaký pocit, nebo... Ne. Věc to není. Ne. Je to činnost? Ne, ne. A je to... Ne. Ne, jakože to myslím fakt smrtelně vážně v češtině, proto mám strašně moc slovíček, ale to, co je nejpoužívanější, tak je prostě jenom jedno slovo v češtině. Bude další ale... penis, ne? Třeba pak, když tě máš taky těch jako... Dick, jo, jinak kok. Moje angličtina je taková jako ve stylu z takových filmů jako 300, it's okay, the here, 300, cock. No, takže z takovýchto filmů je moje angličtina, takže moje angličtina se opravdu skládá jenom it's okay, here, 2000. Sašovi oblíbené filmy. Ať tě napadlo cokoliv, tak ne. Jo, aha. Hej, teď jestli to někdo čte a vidí tady, jak mám napsané ty anglické měsíce. Já nejsem analfabet, já mám prostě jenom problém tady s těma tam měsícema. Ostatní jsou v pohodě? No já zase umím jenom jeden měsíc anglicky, ale to je září, proč to mám na rusky. Z angličtiny jsem měl jedničku, jo? Ale neumím tyhle 1, 2, 3, 4, 5 měsíců. Tyhle. Z matiky jsem měl čtverku, vidíte? Tak tě zkus dát nějakou nápovědu, která by mě napověla, vlastně taky. Píč. Jo. Ale teď to nemůžu dát, kurva. Ale teď jaké smyslu? Jako přídavné jméno prostě, že nějaká holka je prostě píča. Přesně tak. Ono se to řekne jako blbá holka nebo tak, jenže prostě v češtině to řekneš píča. Dumy mějtchen, jako blbá holka. A teď dámy a pánové, se připravte na grand finále. Vydáme ty nejlepší a nejhorší slovo. No ano, tohle bylo to tvoje? Já jsem začínal tyhle. Jo vlastně, takže moje, takže taky grand finále jsem trefil vlastně. Připravte se na to nejlepší slovo, které jste slyšeli. Prosím tě. Tak kdo prohraje, tak si musí oholit hlavu. Ne, to neberte vážně, jsme vlastně na to moc. Hej, víš, že vyhrávám. Já vím. To bylo docela blbý nápad se vsázet zrovna, když vyhrávám. Teda myslím, že vyhrávám. Moje slovo je hedgehog. Jej, prostě takto. Hog, vole. Hedgehog. Já plácnu pičoule, ten takový ten skladovací kontejner, vole, víš, jak to myslím, jak je na kontejnerové lodi, vole. Ne. Mě prostě do hlavy pičoule jebe hák, háček. Hog, je ne. To věc? Ne. Kreten, nebo jest takového, je to vlastnost člověka? Ne. Je to něco společného s člověkem? No. Jakože je to živé. Je to zvíře. A honey badger to není, to je taky anglický, vole, kurva. Aha, honey badger je anglický honey badger, jo? Znám to zvíře. Určitě. Je to létavé zvíře. Když do něho kopneš, tak určitě, ale jinak ne. Je to čtyřnohé zvíře. Jo, a má čtyři nohy. Má čtyři nohy, má třeba dvě přední, dvě zadní, má prostě jenom čtyři nohy. No, jako, ale nějaké jsou vzadu a nějaké jsou vepředu. Je to zvíře, které se vyskytuje v Česku, nevyskytuje se? Vyskytuje se v Česku. Je to kočkovitá šelma? Ne. Je to šelma? Taky, ale asi to nebudeš znát jako šelmu.
ale je to šelma. Menší než Roxina? Jo. Šnek? Ne. To není šelma, nikdy. To není šelma, nikdy bys posral to jako fakt. Hej, to fakt tam nenajdeš jako. Hej, to bude, je to nějaká ještěrka? Hm, on se dokáže ubránit hadů. Bude to nějaká myš nebo něco takového? Jo, jako si blízko. Krysa nebo, ne, krysa to není, vole, to je rad. Je to té velikosti, je to hezčí. Krása je subjektivní, ano, vím. No to bys taky možná nějaká holka myslíš, že jsi pěkný, vole. Činčila! Je to v pohádkách, český. No. Je to fakt roztomilé a v pohádkách to žere jabka. Ježiče! Ano! Ježiček! Jako víš co, ono to žere žížaly a tak, takže nežere to jabka. A dokážeš to ubránit kobře, to je rychlá svině. Takže dámy a pánové, pojď ještě nějak zakončit tady tohle úžasné video, které doufám se stříhám a vydám ho už třeba zítra, dneska zítra. Jo, tak skoro. Takže dámy a pánové, nějak doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud byste určitě chtěli někdy vidět Sašu znovu, on se určitě někdy objeví, když... Jo, on se někdy objeví znovu. Sice nevíme nikdy kdy, on se objeví z nenadání, on jako Batman. Jenom menší, rozhodně ne tak bohatý. Já mám možná taky tu svoji jeskyni, ale bez vybavení. A s tímhle krásným motem končíme tohle video, takže se mějte, dejte like a podívejte se nám. A napište do komentáře, kdo z nás dvou vyhrál. Ano, to jsem zapomněl říct. Napište, kdo z nás měl lepší odpovědi a kdo si myslíte, že by si z nás zasloužil neoholit hlavu. Ne, to byl fakt blbý nápad. To byl fakt blbý nápad. A můžete, když už jste u toho a bude tam těch komentářů hodně na toto, tak byste mohli napadnout i co je ten trest za to, že ten co prohrál. Dívejte. Napište, kdo vyhrál a napište trest pro toho, kdo prohrál. Já jsem připravený na to, že prohraju a já už jsem tady dělal tresty jako vole tverkovat a skákat do sněhu. A sníh není, takže si vyberte něco jiného asi. No, jako do zimy na to fakt čekat nebudu, vole, když... Kdo ví, když se sem dostane, jo, takže je fakt možné, že bude skákat do sněhu. Vymyslete něco, co je multi jako, co se hodí na všechny roční období. Ať nemusíme, když tak v březnu skáně sníh. Já nevím, že to já německý jazyku, ale mi vole, nebo já nevím, že... Salam. Já už to ani neříkám, ale tak salam. Salam. Víš co, back to old school prostě. My shoe, pull up swerving in the coupe. Morris ain't look like new. Walking, flex like ooh. I love my shoe, pull up swerving.